v 6 hodin, nachystám si nářadí a pohonné hmoty do lesa a v lese jsem na stanovišti jsem v 8 hodin. Úsek, kde pracuji, mi zadá hájný a orientuji se podle mapy, kterou mám u sebe a podle toho záleží na tom, co dělám. Tak prořezávky, úsek, zasázení nebo barvení. Sadba probíhá buď vylepšování porostu nebo celá hodina se sází. Sazenic sázím denně do 400. Pro řezávku používám lehčí motorovou pilu, s kterou se lépe manipuluje v porostu. Zásahem mění jednu druhou skladbu porostu. Pořezané stromky krátím ještě na zhruba 2-metrové sekce. Pořezávky se dělají v průběhu celého roku. V zimě některé stromy z pořezávek používáme po vánoční stromky. Na ploše provadím nátěr terminálu stromků, chuť toho nátěru odpuzuje zvěř. Plochu čistím po kůrovcové těžbě, klest rovnám do hrázek a nachystaném samou stromku. Práci v lese mám rád, protože práce v přírodě v lese mě baví.